tam proběh. Dobrý den. Vítáme vás tady jménem občanského sdružení za záchranu kapličky na Prackově na třetí obnovené prackovské pouti. Já děkuji svému místopředsedovi Miloši Hakenovi, že vás hezky přivítal. Já nebudu dlouho řečnit, protože všichni se těšíte na pořádný program a ne na nějaké velké proslovy. Vždycky na tomto místě zdůrazňují trošičku historie o této kapličce. Většina z vás ví, že byla léta soukromá, nechali postavit zbožný katolík František Trakal Rolník z Prackova v roce 1919 s radostí nad skončením první světové války a na počest padlých, tam na pomničku jsou tam ta jména prackovských občanů. Celá léta, včetně totality, byla ta kaplička v soukromém majetku rodiny Židů, potomku pana Trakala, až do roku 2010, kdy jsme založili občanské sdružení ve chvíli, kdy už ta kaplička vypadala, že brzo spadne. Takže za ty 3 roky, vy, kteří sem chodíte pravidelně, můžete sledovat, jak to postupovalo až do téhle fáze, kdy už ta kaplička je prakticky celá hotová. Takže teď bych poprosila zpěváky Smíšený sbor Muzika Fortuna z Turnova pod vedením Vítězslava Čapka, kteří mají pro nás připravené krásné liturgické skladby.